Příjemné dopoledne. Dámy a pánové, vítám vás na už 16. konferenci s názvem o roztroušené skleróze nejen pro rodinu. Mé jméno je Hana Potněšilová, budu vás provázet dnešním dopoledlem pouze tím průvodním slovem, protože ty nejpovolenější dámy a jednoho pána tady máme mezi námi, jsou to lékaři, propojuje medicína a jednoho z nich nás ještě víc přibližuje téma roztroušené sklerózy, které se ho týká každý den, každodenním, každou minutou, protože zároveň pacientem s roztroušenou sklerózou. Je mojí milou povinností na úvod udělat malou vsuvku. Já jsem se zhruba před měsícem stala takovou přidržtaškou při přidělování cen D. To jsou takové ceny, kde veřejnost nominuje někoho, komu chce poděkovat, komu chce říct velké díky. A protože naše lékařky a lékaři, kteří pracují na RS centrech, opravdu dýchají za každého svého pacienta a pacientku, tak mě nominovaná a zároveň vítězka požádala, zda bych mohla za ní přijít převzít tu cenu a potom jí to někde tak jakože dát bokem. A mně to přišlo strašně líto, dávat jí to bokem, že byť je to lékařka, které si nesmírně vážím a zároveň je to téměř 20 let moje kamarádka a já jsem se rozhodla tu cenu předat jí právě dnes, na začátku naší konference, protože si myslím, že když nemohla zažít tu krásnou atmosféru na scéně Národního divadla, kde jsem za ní byla tou přidržtaškou a jen tak to převzala a přidala do té tašky, tak aby si to užila minimálně v tom prostředí naší tradiční konference, již se víceméně také pravidelně od začátku účastní. A já jsem ráda, že je to naše první přednášející, paní primářka Marta Vachová, která sedí tady v první řadě a já jí můžu udělat to antré před tou její první přednáškou. K rozpuštění ve vaně, tak to je dobrý, to je ještě účelný, to je úplně jako dárek. To vytvořila paní, která sama má zdravotní znevýhodnění, vytváří to s dalšími kamarádkami, které mají zdravotní znevýhodnění a vedle toho zdravotního znevýhodnění je spojuje to, že jsou to dámy ve věku 75+. Takže tímhle způsobem si zlepšují kvalitu života nebo dělají radost dalším a sami říkají, komu se může stát, že si každý den řekne, že se ponoří do okvětních lístků z růží. Tak. I trochu voní. Já moc děkuju, Haničko, děkuju. Já jsem myslela, že to opravdu předáme někde takhle po straně, takže to mám ještě s takovýmhle potleskem. Já spíš děkuju, že mě někdo nominoval a že si někdo všímá. Já vlastně dělám opravdu jenom svoji práci a nic zvláštního. Takže a my vlastně nevíme, kdo Martu nominoval ani. Takže o to větší překvapení to pak bylo. Tak. A já, proč jsem vzala i ten mikrofon, naše dnešní přednášky se tradičně nahrávají. Po skončení konference v průběhu příštího týdne budou umístěny opět na aktivním životě, takže všechno, co řeknete, bude zaznamenáno, může být použito proti vám nebo ve váš prospěch. A proto já jsem i vzala mikrofon, neboť každá otázka, kterou budete pokládat, vás poprosím, dojdu za vámi s mikrofonem a řekněte ji na mikrofon též, abychom se všichni společně i vašimi otázkami posunuli dál. A já tímto předávám pomyslný mikrofon Martě. A, ano. Hlavní to bucu stan. Já jsem pořád čekala, že dostanu ten žlutý. Žlutou já mám ráda, to je moje oblíbená barva hned po zelené. Ale ještě mezi tím je i červená, to bych si tady taky mohla posloužit a oni mě pošlou k černému. No. Tak příjemné dopoledne, dámy a pánové, já jsem ráda, že se opět můžeme vidět. Jsem ráda, že tady vidím i známé tváře, že tady máme stálice a příznivce, kteří naši akci navštěvují pravidelně. A právě ti pravidelní navštěvatelé si možná všimli, že jsme si letos s paní profesorkou Kubala Havrdovou vyměnili témata. Asi 5 let zpátky jsem tady přednášela o očkování, což už dneska může být v podstatě úplně obsolentní, to znamená zcela neaktuální přednáška, protože náš pohled na očkování se výrazně mění a i právě proto je třeba, aby to bylo z rukou a z úst kompetentnějších. Zatímco já jsem vždycky chtěla vlastně studovat historii, zeměpis a provádět lidi po nových místech a vyprávět jich o nich. Takže v tuto chvíli jsem se vlastně dostala k tomu, co jsem
původně chtěla, ale pak mi to přišlo, jaksi, že by asi tolik lidí to neocenilo, to moje nadšení, kde kdo zakop o šutr a kde kdo opravil zeď a nebo kdo co postavil. Takže se mi nakonec zdálo být přece jenom trošku úspěšný, jaksi lepší pro život provádět lidi nemocí. A to je, myslím si, opravdu naše práce. Provést pacienty s roztroušenou sklerózou tou chorobou jako takovou a tím vším, co se s ní dá dělat. Tenhle graf je strašně starý. Někteří naši pacienti v době, kdy vznikal, ještě nebyli na světě a já bych na něm jenom chtěla upozornit na to, že je opravdu nesmírně důležité začít léčit co nejdříve. To znamená, nemůžeme čekat po několika atakách takový léčebný efekt, jako když zahájíme úplně na začátku. Teoreticky by někdo mohl říct, proč nezahájit dřív, než pacient vůbec vyvine ty první klinické příznaky, než dojde k tomu prvnímu šípu, k té první atace, k tomu prvnímu zazlobení. Nicméně my to bychom museli dělat náhodně magnetické rezonanci komukoliv na ulici. A nemáme vydefinovanou vlastně, jakým způsobem koho bychom měli takhle náhodně ošetřit. Takže opravdu tu léčbu začínáme až poté, co pacient vyvine ty první klinické příznaky choroby, po tom, co se dřív označovalo jako klinicky izolovaný syndrom, CIS, to je ti, co jsou, vyznají v hudbě křížkované C. Nicméně my vlastně dnes s těmi kritérii pro diagnostiku, která používáme, léčíme klinicky definitivní roztroušenou sklerózu, protože všichni naši pacienti začínají nejenom při jasně definovaném nálezu na magnetické rezonanci, ale i po vyšetření mozkomíšním okem, kde ta kritéria, která my akceptujeme, ta pozitivní takzvané oligoklonální pásy, vlastně už definují klinicky jistou roztroušenou sklerózu. V těch svých krocích se řídíme doporučeným standardem, který byl v podstatě osvěžen na jaře loňského roku. Nicméně ta situace se neustále mění, přibývají nová léčiva pro léčbu roztroušené sklerózy a za chvilku bude opět zastaralý a bude třeba ho opět osvěžit. Nicméně to, co teď děláme, děláme vlastně na základě tohoto doporučeného standardu. Určitě jste zaslechli, všichni, kteří jste se s roztroušenou sklerózou setkali, že máme takové dvě základní linie léčby. Máme léky s nižší účinností, na kterých je stabilní přibližně třetina našich pacientů, a máme léky s vyšší účinností, které by měly pomoct těm dalším. V obou dvou těch skupinách máme variantu jak tabletkovou, tak injekční. Každá ta varianta má jiná omezení. Protože každý pacient je jiný, tak musíme pro něj být schopni vybrat to, co zrovna v danou chvíli je to, co mu nejvíc pomůže a přinese nejmíň komplikací. Samozřejmě jsou pacienti, kteří by řekli, no tak já budu polikat tabletku denně, ale je to mladá dívka, 20letá, nemá ještě děti a je to lék, který přeci jenom nedoporučujeme nebo je kontraindikován, není vhodný pro plánování těhotenství, lze při jeho užívání otěhotnět až po takové vymývací kůře, která není úplně příjemná, a proto ho prostě nezvolíme u takové pacientky hned na začátku. Stejně tak máme tablety a infuze i v té druhé linii léčby, kde máme dnes, řekla bych, už téměř široké spektrum několik preparátů, které se dají označit jako monoklonální protilátky. Co to je vlastně monoklonální protilátka? Možná jste viděli někdy Star Trek, viděli jste Války klonů a ty klony to byly v podstatě stále stejní vojáci. My dokážeme vyrobit klon látek, které se v těle naváží na určitý bod, na určitou skupinu bílých krvinek a proti nim pak nějakým způsobem bojují nebo proti jiné části imunitního systému. To je skupina, která
která, když bychom to vzali z těch klonových válek, tak to budou vojáci, kteří budou vraždit pouze červený mravence, ale černý a termity nechají na pokoji. Takže to je taková už vysoce sofistikovaná léčba, která míří přímo na ten jeden svůj jediný cíl. Možná jste i slyšeli o protilátkách v tuto chvíli, které se používají, monoklonálních protilátkách v léčbě covidu. COVID-19. Je to podle mě v tuto chvíli jedna z nejspolehlivějších terapií. A já, když si tady povídáme o tom průvodcování, tak my vám z těch všech léků můžeme něco doporučit a vy klidně můžete říct, nebo i vaši rodinní příslušníci, že žádnou z těch léčeb neakceptujete, že je nechcete. Ale nesete si tím samozřejmě i ten důsledek, co se může stát. Já mám takový jeden velmi ošklivý případ z tohoto týdne právě při léčbě covidu. Setkala jsem se s pacientem, protože my ty monoklonální protilátky podáváme, který přišel k nám do centra, infuzního centra podávání monoklonálních protilátek proti covid. Rizikový pacient s dialýzy, s cukrovkou, relativně mladý, 45 let, jinak funkční, akorát, že bohužel měl selhání ledvin a byl tedy v chronickém dializačním programu. Samozřejmě plně očkovaný, nicméně přesto dostal covid. A my, když jsme mu vysvětlovali, že teď dostane lék na covid, který má možnost tu chorobu okamžitě zastavit, tak musel podepsat informovaný souhlas. Takový souhlas se podepisuje před očkováním. Podepisuje se, když používáme nějaký mimořádný neschválený léčivý přípravek a i ty monoklonální protilátky proti covidu se používají jako mimořádné opatření. Lék bude schválen zřejmě někdy v prosinci, ale v tuto chvíli ten pacient musí podepsat informovaný souhlas. A ten pán se toho informovaného souhlasu jaksi zalekl, i když jsme si to opakovaně vysvětlovali, řekl, že prostě nic experimentálního nechce, že se cítí zdrav a vzhledem k tomu, že je očkován, nepředpokládá, že by jeho průběh covidu byl nějakým způsobem riskantní. Ve středu zemřel. A já bych vás na tomto příkladu chtěla jenom upozornit, že my jsme radiči, my vám můžeme radit. Vy máte to rozhodovací právo, co se kdy s vaším zdravotním stavem stane, ale věřte tomu, že my se snažíme radit vám v dobrém a pomoct vám tak, aby to nedopadlo podobně jako s tím pacientem, o kterém jsem teď mluvila. Jaké máme strategie léčby? Takovým starším konceptem je eskalační terapie. Eskalace znamená, že začínáme s léky z té skupiny nižší účinností a postupně přidáváme na grádech. Asi tak, když prostě někdo zlobí, tak ho napomenete, po druhý ho napomenete, pak už začnete křičet a pak mu třeba dáte facku. To je eskalační léčba, která samozřejmě může u některých pacientů být tou správnou cestou, ale existují lidé, o kterých na začátku vidíme, že ta nemoc bude velmi agresivní. A tam by bylo lepší jít tím opakem. Rovnou, když máte někoho, kdo je velmi agresivní, tak mu nafackujete, on si to zapamatuje, a pak mu budete občas říkat pozor, pozor, mohl bys pár facek dostat. Takže to je potom typ indukční léčby, že v podstatě zahájíme tím nejsilnějším, co máme v danou chvíli třeba k dispozici a pak nasadíme udržovací léčbu tím upozorňováním pozor, pozor. V tuto chvíli se obecně akceptuje koncept takzvaný high efficacy treatment, HET, kde opravdu víme, že pacienti, kteří zahajují tu léčbu třeba i formou klinických studií, nebo pokud se nemusí řídit úhradovými kritérii, která doteďka v naší republice byla velmi přísná, tu léčbu léky s vyšší účinností, tak mají vlastně lepší prognózu. Samozřejmě ty léky s vyšší účinností mají větší procento nežádoucích účinků, takže vždycky musíme vybrat toho člověka, pro kterého to vyšší riziko bude vyváženo tím vyšším přínosem.
kdo patří do takové skupiny, kdo by měl být vybrán k té léčbě rovnou s léky vyšší účinností. Jsou to pacienti, kteří prodělali první těžkou ataku, po které něco zbývá. Není to, že někoho chviličku něco brnělo a pak už o tom neví. Opravdu jsou to pacienti, kteří prodělali ataku, která jim způsobila významnější omezení v chůzi, neměli možnost rychle se vrátit do svého původního stavu, museli delší dobu rehabilitovat. To je určitě skupina, která si zaslouží rovnou ty léky s vyšší účinností. Podle třeba se můžeme orientovat i nálezu na magnetické rezonanci. Zejména pacienti, kteří mají léze v takzvaném mozkovém kmeni a míše, tak určitě mají do budoucna horší prognózu. Ono je to v podstatě s tím nervovým systémem, jako když si vezmete strom, představte si nějaký statný dub a ten má svoje kořeny, kmen a pak nádhernou korunu. Když se stane něco s těmi kořeny, dub odejde. Když porušíte kmen, uděláte mu velké problémy. A když si ulomíte pár větviček nahoře, tak se zase nic tak moc nemusí stát, pokud zrovna neulomíte nějakou fakt důrazně důležitou větev. Takže právě tak z tohohle toho principu i my víme, že pacienti, kteří mají léze v míše a mozkovém kmeni, mohou mít horší průběh roztroušené sklerózy. Co je asi nejpozitivnější zpráva je, že všechna tato opatření nebo tato moje tvrzení se začínají odrážet do těch úhradových kritérií, to znamená do těch pravidel, podle kterých pojišťovna vlastně nechává nebo hradí léčbu pacientům s roztroušenou sklerózou. Když se podíváme na ta úplně nejstarší pravidla, tak i zde došlo trošičku k změně. To jsou preparáty té první linie, ty léky s tou nižší účinností. A tam se nám teď ne úplně u všech preparátů. Jo. My v tom teď máme jako trošičku, no my v tom nemáme hokej, my si to dokážeme přečíst, ale v těch opatřeních nebo těch úhradových kritériích SÚKLu je to nejednotné a některé léky z té skupiny, jak jsem je ukazovala na začátku, jsou nižší účinností, tak mají úhradu po dvou atakách v průběhu jednoho roku. Ale většina z nich už tam má, že stačí dvě ataky za dva roky. A pořád tam platí tedy to omezení tím EDS z 4,5 do 300 metrů. To je dané i tím, že opravdu těch lidí, kteří měli těžší ten první relaps a je tam reziduum, tak si myslím, že zcela jistě by byli indikováni k té léčbě léky s vyšší účinností. Pak tam zůstalo to nemocní s jedinou demyelinizační příhodou. Tam ale také došlo k drobné změně. Tam nyní je, že bylo nutno podat vysokodávkované kortikoidy. Jestli si vzpomenete zase pár let zpátky, jsme tady upozorňovali, že tam byla podmínka nitrožilně, že museli být podaný, vlastně tato dávka tam zůstala, ale vypadlo to nitrožilně. Ono totiž i podle mezinárodních doporučení lze tuto dávku podávat i vlastně ústy, takzvaně perorálně, nicméně musí být k tomu dodržena další kritéria. No a pak platí to, že ti pacienti s tou jedinou demyelinizační příhodou musí mít vyloučenou jinou diagnózu, no to je jasný. Nemůžeme někomu dávat léčbu na RSku, když by měl jinou chorobu. A to znamená, že je tam stanoveno vysoké riziko, to znamená ten nález na té magnetické rezonanci a v lumbální punkci. Když se podíváme na tu první linii, co tam máme za léky? Na pravou vidíte, na levou vidíte, pod sebe se podíváme. Tím úplně prvním a základním lékem jsou velká skupina interferonů beta. To jsou injekční preparáty. Když přišli na trh, hodně se mluvilo o tom v roce 96-7, jestli by to třeba mohly být tabletky. Zůstanou to injekce, protože tabletky máme už dávno jiné. Fungují jako takový falešný telegram do té armády těch bílých krvinek. Ta armáda proti někomu válčí, my jim tam pošleme falešnou informaci o tom, jak já vysvětluji našim pacientům, kašlem na to chlapi, jdeme na pivo, nebudeme se tady s nikým prát a půjdeme si někam jinam užívat. Tou druhou možností léčby je vlastně umělé vyrobený laboratorní obal našich nervů v centrálním nervstvu,
myelin. A ten zase funguje tak, že je to taková falešná kostička pro ty rozdráždění bojovníky z té armády, který se vyřádí na tom umělém myelinu, už nelezou do centrálního nervového systému a ta RSK v podstatě jakoby spí. Tím posledním lékem, který tam máme nejkratší dobu, je teriflunomid. To je tabletka, která blokuje, takhle když to řekneme učeně, de novo syntézu pyrimidinů, což jsou vlastně kostky, ze kterých se staví DNA. A on, ten regulovčík, tam v podstatě přepošle ty stavitelé nestavit tu DNA těm buňkám, které jsou zodpovědné za roztroušenou sklerózu, ale hezky je odreguluje jinam, kde je potřeba třeba víc a tím pádem zase ta nemoc ztrácí na své síle. Všechny ty tři preparáty mají srovnatelnou účinnost, mají už dneska prokázanou dlouhodobou bezpečnost, mají maličko jiné nežádoucí účinky, to konec konců víme, injekční preparáty mohou mít lokální reakce, tabletkové preparáty mohou mít nějaké naopak třeba střevní potíže, víme, že ten teriflunomid tím, že zasahuje do stavby té DNA, tak po něm mohou třeba i řídnout vlasy, ale to se většinou spravuje do půl roku. Ale co už se nespravuje, nebo to, co je problémem, je právě ta plánovaná gravidita. Dámy, které užívají tento preparát, by neměly otěhotnět. Gravidita je možná buď 2 roky po poslední tabletě léku, anebo po té vymývací kůře, jak jsem tady zmiňovala na začátku. Naopak s těmi prvními dvěmi, s těmi injekčními typy léčby pacientka může otěhotnět, dokonce se dají užívat i v těhotenství, což většinou neprovádíme, protože to těhotenství jsou takové vlastně lékové prázdniny a ten přirozený útlum aktivity imunitního systému v graviditě v podstatě jakoby nahradí ten efekt těchto injekčních preparátů. Co se nám změnilo dokonce od 1. září tohoto roku, že do téhleté skupiny přibyl lék dimetylfumarát, který tam ve světě od začátku byl a u nás to bylo maličko pomíchané. Nicméně my jej nyní můžeme nasadit vlastně podle těch pravidel jisté roztroušené sklerózy, kde jsou 2 dokumentované relapsy za 2 roky. Dokonce na něj ale můžeme přejít při intoleranci nežádoucích účincích na těch lécích první linie. Můžeme je mezi sebou měnit. A nebo pořád tomu léku zůstalo, takže on je tak jako rozkročený všude, což platí pro tu eskalační linii, že vlastně můžeme na něj přijít po středně těžkém relapsu na léčbě těmi předchozími 3 preparáty. A když ten lék nebude dobře fungovat, tak pak můžeme přejít už rovnou na další preparát z té 2. linie léčby. Takže on je takovým mostem mezi všemi. A jak funguje? Je to lék, který byl dříve užíván pro léčbu lupénky. My víme, že mnoho pacientů s roztroušenou sklerózou jako přidružené onemocnění lupénku také má. A je to taková prťavá molekula, která vleze do buňky a tam to začne přeorganizovávat do buněk toho imunitního systému, aby neškodili. Takže ona je tak jako napravuje zevnitř, taková v podstatě meditace pro tu buňku, aby zlepšili svoje vlastnosti a nedělali to, co nemají. Má samozřejmě svoje nežádoucí účinky, patří tam velmi časté nějaké žaludeční potíže, které se ale dají dobře ošetřit doprovodnou medikací. I doprovodnou medikací lze řešit do 4 hodin po požití té tablety. Pacient může zčervenat pod prsou nahoru, může to být nepříjemné pro lidi, které pracují s dalšími lidmi, to znamená úřednice na přepážce, když je celá rudá až po uši, učitelka ve škole nebo třeba předseda soudu, tak to taky asi není úplně ideální. Ten lék má výhodu rychlého metabolismu, to znamená, že se rychle z těla ztrácí, jenomže tato relativní výhoda je i nevýhodou v tom, že se musí užívat jako tabletka 2x denně. Proto někdy vypadá, že v podstatě v té běžné klinické praxi nedosahuje těch výsledků, co třeba dosahoval v rámci klinických studií, protože spousta našich pacientů prostě to užívání 2x denně nedodrží.
To je, když byste nebo kdokoliv z rodiny byl na tomto preparátu naprosto zásadní. Nezapomínat na večerní dávku. Ráno se snídaní, to si vezme každý všechno, ale večerní dávku velmi často vynechává. Takže ta jeho výhoda je zároveň i nevýhodou a proto se z něj často dostáváme na léky další linie. Takže když to shrnu, když vybíráme ten první lék úplně na začátku, když k nám přijde pacient a myslíme si, že by to byl pacient tady do té vlastně prvoliniové léčby, tak kromě toho, že teda jsme si řekli, že to je pacient do té prvoliniové léčby, tak s ním řešíme spoustu dalších věcí. Co dělá? Jestli je to sportovec, jestli ho budou obtěžovat nežádoucí příznaky z toho léku třeba tím, že fotbalista píchne si interferon a bude mít chřipkové příznaky, když to píchne ve čtvrtek, tak ty ligové zápasy nemusí být úplně, co byly. Takže pak si vybereme lék, který se píchá třeba s menší frekvencí, který si samozřejmě on přesune tam, kam by mu vyhovovalo. Taky záleží na tom, jaký ten člověk má vztah k těm možnostem aplikace. Needle fobovi, někoho, komu se, já mám takovýho syna, vidí injekci, omdlívá, tak to v podstatě těžko budete vnucovat léčbu injekcemi. Pak jsou pacientky třeba, které mám 21 letou dívku, která vidí injekci, omdlívá, tak si vybere lék, který bude aplikovat do svalu praktický lékař, ke kterému přijde jednou za čas, aby si tu nemoc tolik vlastně nemusela připomínat. Co je vždycky úplně nejzásadnější, je tedy vybrat to nejmenší zlo pro toho daného pacienta a u těch dívek, protože pořád víme, že 70% našich pacientů jsou ženy a ta nemoc začíná v době, kdy ještě nemají, já mám ráda ten obrat, naplněné reprodukční plány, jak říkají gynekologové, tak to je zásadní věc, kterou vždycky musíme zohledňovat. Pak tady máme tedy, když to vezmu po tom starém konceptu, možnost eskalace. V té eskalační léčbě máme preparáty, které jsou tabletky, které se užívají buď pravidelně, nebo jenom v cyklech. Máme infuze, které, nebo injekce, které se podávají v určitých větších intervalech, anebo tam můžeme začít něčím, co se podává jednou měsíčně. Tady se čábří další preparát, který, když vidíte ten název, tak je to v podstatě skoro totéž, ale maličko pozměněné. Máme tady ten asi největší driák, to je ten, já tomu říkám ninja bojovník, ten tam vtrhne do té armády a vymlátí to tam prostě všechno, hlava nehlava. To je lék, který bohužel zase s tím ale nese i větší riziko nežádoucích účinků. A máme tady vlastně náš první eskalační preparát, který zatím stále má tu nešťastnou podmínku, že můžeme jim vlastně dát až po dvou atakách na léčbě těmi léky první linie. Je to takovej docela chytrák, který si tam přijde a nikoho nezabíjí, ale v podstatě bílá krvinka, aby se dostala do nervového systému, tak se musí zachytit na stěnu cévy, jako když přistávají stíhačky na letadlové lodi. Mladí už to moc neznají, ale existoval film s Tomem Cruisem, Top Gun, a tam to bylo krásně vidět, jak ty stíhačky vždycky vyhodili tu jakoby kotvu a vlastně zastavili téměř na místě. Zatímco, když dáváme natalizumab, tak on tam chodí a ty háčky tam ulamuje. Takže ta stíhačka pak přiletí a spadne do moře. Jo, takže takovýmhle způsobem například funguje natalizumab. V každém případě, ať to je jak je, na té léčbě v tuhle chvíli máme téměř teda v našem centru 39,8%, v podstatě téměř 40% pacientů. A sami cítíte, že tady někde zůstává skupina pacientů, ještě dobrá třetina, která nevíme ještě, nebo která by vlastně měla být na té skupině, na té léčbě léku s vyšší účinností, protože, jak jsem říkala, na té první linii je stabilní ta první, ta třetina.
Když se podíváme na ty jednotlivé preparáty, tak ten fingolimo, ten první, který jsem tam zmiňovala, ta tabletka, to vám docela na něj slyší i takový pacienti, kteří chtějí něco přírodního, protože ten lék byl původně vyvinut z houby, funguje vlastně jako domácí vězení těch bílých krvinek, které my zamkneme v lymfatických uzlinách a oni pak nemůžou vylíst ven, dělat tu škodu, z těch uzlin se pak nedostanou ani do nervového systému. Samozřejmě, jak jsem zmiňovala, ty léky mají sebou další nežádoucí účinky. To znamená, je to trochu jinak než té první linii. Než nasadíme tenhle preparát, musíme mít jistotu, že ten člověk nemá nějaké potíže se srdíčkem, že mu nehrazí zpomalení, že nemá otok na očním pozadí, že nemá nějaké kožní nálezy, které by byly rizikem třeba do maligního zvratu. No a co je důležité, není to lék ideální pro dívky, které plánují graviditu, protože na této léčbě bohužel se také nedá otěhotnět. Dalším lékem, který je naopak zase taková ta elegance v tom, že něco podáte, za měsíc znovu, rok má pacient klid, pak to zopakujete a máme tady delší období stability, ve kterém je třeba možné právě i plánovat graviditu, odpočinout si od toho pravidelného užívání léku je kladribin, který se navíc podává podle váhy, takže kdybychom se na to chtěli dívat ekonomicky, tak vlastně všechny hubený holky by byly ideální přeléčit kladribinem a měli bychom je vystaráno aspoň na 4 roky. Samozřejmě každý lék má nežádoucí účinky, tady to mohou být zvýšené množství infekcí, proto každého před nasazením testujeme, zejména tedy proti vlastně infekcím, které jsou ze skupiny virů oparu. Okrelizumab je monoklonální protilátka, tak jak jsem vysvětlovala na začátku, zaměřená na B lymfocytární řadu. B lymfocytární řada, to je ta skupina bílých krvinek, která v podstatě má na svědomí tu chronicitu nemoci, to, že ta RSK pořád trvá, že to není jednorázovka, že se to pořád vrací. Má takové zase elegantní dávkování v tom, že ten pacient vlastně přijde pro ten lék na RS centrum jednou za půl roku, vykape mu infuze, která kape 2,5 až 3 hodiny podle toho, jaký dávkovací schéma zvolíme, jestli to v podstatě lze i to zkrácené, u někoho zase chce, aby to kapalo pomaleji, takže můžeme to dělat delší dobu. A z těch nežádoucích účinků zase může být reakce při infuzi, mohou to být infekce. V tuto chvíli, tohle je právě díky měnícím se těm kritériím, jak jsem zmiňovala úhrady ze léčby ze zdravotního pojištění, lék, který můžeme nasadit i jako lék po té první atace, pokud byla těžká, nebo pokud jsou tam právě ty riziko léze na magnetické rezonanci. Dalším lékem, který má v podstatě stejný mechanismus účinku jako ten předchozí, je ofatumumab, který ale na rozdíl od toho prvního, který se podává v té nitrožilní infuzi jednou za půl roku, se podává jako podkožní injekce jednou za měsíc. Pro někoho může být ten čas celý den strávený v RS centru svým způsobem problémem, každý má málo času, nebo ne každý ho má hodně, takže po vlastně titraci pak si ten pacient sám i doma aplikuje lék, na rozdíl od injekcí, které jsou v té první linii několikrát třeba týdně, tak tohle je jedna za měsíc. Při té první dávce se přeci jenom doporučuje premedikace, tak jako to děláme u toho okrelizumabu, když ho podáváme nitrožilně. Ono se to tak doporučovalo ve studii, není to úplně doporučeno v té běžné klinické praxi, tak jak ten lék bude schválen podle SPC, ale bychom to tedy určitě doporučovali, protože pokud jsme tu premedikaci potom nepodávali, tak přeci jenom po té první aplikaci byly reakce teplota, třesavka, zimnice. A je to zbytečný. Jo, při těch dalších už pak na to tělo reaguje dobře. Tohle je ten ninja bojovník, ten, co vymlátí úplně všechno, to znamená, nachytá se na spoustu bílých krvinek, také je to monoklonální protilátka a je tam ta elegance toho podání 5 dnů za sebou infuze, rok nic, pak 3 infuze a dalších několik let klid. Tahle ta elegance je bohužel vyvážena tím množstvím nežádoucích účinků, které musíme ohlídat. Mohou tam být zase při každé infuzi může být reakce, infuzní reakce, mohou to být infekce, kvůli kterým se doporučuje držet 2
dva měsíce po podání toho léku dietu, ve které nejsou rizikové potraviny, jako třeba plísňové sýry, ořechy a tak dále. No a ten pacient musí chodit na pravidelné odběry krve jednou měsíčně, 4 roky od podání toho léku, protože se tam může vyvinout onemocnění, kdy mizí krevní destičky a hrozí, že by mohlo dojít k nějakému krvácení, a nebo mohou vzniknout nějaká autoimunitní onemocnění díky tomu, že on sice vymlátí, co kde přijde, ale ty B lymfocyty, o kterých jsme mluvili předtím, jsou takový jako životaschopnější a rychlejší se ta jejich generace zase obnoví, takže proto tam pak hrozí ty druhotné autoimunní onemocnění. Natalizumab, to je ten ulamovač háčků, o kterém jsem hovořila, také monoklonální protilátka, byly infuze, které se podávají jsou stále infuze, které se podávají jedenkrát měsíčně. Nicméně nově se teď dají podat zase jako 2 injekce v jeden den podkožně. Takže to je zase elegance toho, nemusí člověk sedět hodinu v RS centru. Zatím se ty injekce podávají stále na RS centru, protože se tam musí hlídat ty vedlejší účinky, z nichž nejvíce samozřejmě bojíme té progresivní multifokální leukencefalipatie, což je onemocnění, který v podstatě, když by ho člověk dostal, může velmi poškodit ten nervový systém víc než samotná RSka. Naštěstí my víme, že pokud ten člověk virus v těle nemá, tak je ta léčba pro něj bezpečná. Kontrolujeme pravidelně každého půl roku, jestli ten virus krvi je či nikoliv, a pacientů, kteří ho mají, tuhle léčbu bohužel nenasazujeme. Právě podle toho pak vybíráme teda ty léky v té eskalační linii, podle toho, jestli ten virus tam je nebo není. No a pak zase zohledňujeme všechny ty další předpoklady. Jsou léky, na kterých lze otěhotnět, jak jsme před chvíli viděli, například i na tom natalizumabu lze provést celou graviditou. Většinou ho podáváme do 28. týdne, pak se před porodem vynechá a po porodu se na něj pacientka vrací, tak abychom měli pokryto celé to těhotenství. Nicméně jsou léky, jak jsme si zmiňovali, třeba ten fingolimod, který by určitě pro pacientku, která plánuje graviditu, nebyl. Takovou novinkou, ale ono už je to tady víc než rok, je lék, který se jmenuje siponimod. Zase slyšíte tam, patří do skupiny léku, jako ten fingolimod, které svým způsobem mění reaktivitu těch bílých krvinek a ty jejich schopnosti opouštět ty lymfatické uzliny. Nicméně tento lék prochází dobře přes hematoencefalickou bariéru do mozku, přes bariéru mezi mozkem a krví, a vlastně funguje dobře i v té progresivní fázi nemoci, což byla fáze, kdy jsme neměli nic jiného než kortikoidy, cytostatika a v podstatě symptomatickou léčbu. A problémem je, že ne každý ten lék může dostat. Je třeba před ním udělat genetické vyšetření na vlastně schopnost ten lék zpracovávat. Ze začátku se postupně navyšuje, může mít podobné nežádoucí účinky, jak jsem mluvila o tom fingolimodu, ale největší problém je vlastně stanovit, kdy začíná ta sekundární progrese a kdy už by pro toho pacienta bylo lepší opustit ty léky, o kterých jsem mluvila doteďka, a nasadit vlastně tenhle preparát. A ta progrese by měla být definovaná tím, že ten pacient zhorší vlastně bez ataky minimálně o 1 stupeň a trvá to dalších 6 měsíců. S tím, že ale ten lék je schválen pro aktivní sekundární progresy, takže ten pacient přece jenom v posledním roce pak nějakou ataku musí vyvinout. No a dostáváme se k té podpůrné terapii, která, jak jsem říkala, byla dřív to jediné, co jsme mohli pacientům v sekundárně progresivní fázi choroby navrhnout. Ta možnost zásahů je velmi široká, nicméně nejčastěji řešíme 3 základní potíže, a to je spasticita, což jsou vlastně různé křeče, stahování svalů, kdy si to nepřejeme. Patří tam bohužel i bolesti, únava, záchvatové stavy, může být i sekundární třeba epilepsie, mohou se objevovat další jiné specifické neurologické syndromy, které jsou dané tím poškozením centrálního nervstva. Patří tam bohužel i deprese, no a mikční a sexuální potíže, které bude tady potom odpoledne po obědě komentovat paní doktorka Obhlídalová a které vždy řešíme ve spolupráci s urologem. Když se podíváme na ty jednotlivé fenomény těch symptomů,
tak vždycky první je, co může udělat ten člověk sám o sobě. První je samozřejmě úprava životosprávy. Já jsem tady mluvila obecně o léčbě, ale určitě první v té terapii by mělo následovat, že se začne člověk k tomu svému tělu chovat tak, jak by se správně měl. To znamená, třeba nebude kouřit. Určitě si vzpomenete, nebo jste někdy slyšeli, kuřák opravdu onemocní roztroušenou sklerózou dvakrát častěji než nekuřák. A když nepřestane, tak ta nemoc se čtyřikrát rychleji zhorší. To znamená, že i významněji přibývají ty symptomy a včetně té spasticity. První, co my musíme udělat, vyloučit nějakou infekci, ošetřit ji, zařídit tak, aby nebylo v těle nic, co by tu spasticitu jaksi akcentovalo a popuzovalo. Zásadní je rehabilitace. Rehabilitace v léčbě roztroušené sklerózy má nastoupit opravdu už od té první ataky. My máme například vytvořený systém pro pacienty, kteří k nám přicházejí poprvé do centra, zahajují léčbu, že při zaučení mají konzultaci s fyzioterapeutem, stanoví si nějaký cvičební plán, po měsíci mají kontrolu, potom po dvou a vždycky ty kontroly jsou spojené i s tou konzultací u toho fyzioterapeuta. Takže rehabilitace naprosto zásadní. A opravdu je dobrý hořčík. To je taková první pomoc, to si člověk může koupit sám. Neviděla jsem, že by se nám tím někdo předávkoval těmi běžně dostupnými preparáty v lékárně. No a pak už je tady velké spektrum léků, z nich asi nejznámější je baklofen, které mají samozřejmě někdy nepříznivý efekt v tom, že my když příliš povolíme tu spasticitu, tak vlastně ten člověk je pak jako z gumy a to, co mu ta spasticita umožňovala, že se postavila ta noha stuhla, což někdy bylo nepříjemné, ale zase díky tomu dokázal chodit v holích, tak nám potom vlastně se na těch holích neudrží. Takže tam musíme velmi opatrně s těmi tabletkami zacházet. Někdy je proto lepší lokální aplikace botulotoxínu do těch svalů, které nejvíc křečují, nejvíce se stahují a které tudíž vlastně, když je povolíme, tak odstraníme ten nežádoucí efekt. No a takovým posledním řešením, ale které také používáme, je aplikace baklofenové nebo instalace baklofenové pumpy, což už je ale opravdu vysoce sofistikovaná metoda a my v našem centru máme asi 5 pacientů a to máme 2000 pacientů s RSKou sledovaných, u kterých jsme k této metodice museli sáhnout. A dalším fenoménem je bolest. Ta přibývá bohužel s délkou trvání té nemoci. Může být buď akutní, že vás někdy něco bolí, anebo potom trvalá, chronická. 30% je opravdu centrálního původu. To znamená, že ten nerv, kterému je ubližováno, jakoby dává signály o tom, že se mu opravdu neděje dobře a něco ho bolí. Ta neuropatická bolest nemá objektivně nějaký hmatatelný, že by vás něco praštilo, něco někde, prostě ten člověk přijde a stěžuje si na to. Pokud budete komunikovat bolest se svým lékařem, ověřte si, že to opravdu pochopil. Jestliže máte pocit, že máte bolesti, na které váš ošetřující lékař nereaguje dostatečně, je možný, že jenom nepochopil, že je to opravdu pro vás problém, který chcete řešit. Když řeknete, no a tamhle mi něco bolelo, ale to v podstatě není nic významného, tak vám na to nic nenapíše, nebo nebude se vás na to ptát, protože když vy sami to budete bagatelizovat, tak pak se nemůžete dočkat toho, že by ten lékař vám na to nějakým způsobem zareagoval, když o tom vlastně neví. Nebojte se, panové doktorovi, říct, já s tím mám opravdu problém, protože když něco nezdělíte, tak na to nikdo nemůže reagovat. U té bolesti obzvlášť. Takovou velmi častou složkou, která se nám tam objevuje, nebo problémem je neuralgie trojklaného nervu. Ten trojklaný nerv má totiž na začátku myelin jako zbytek nervového systému a kromě léků je možnost ošetřit tuhle oblast i gamanožem. Takže pokud má někdo torpidní opravdu záchvaty bolesti v obličeji, vystřelující, tak zase hlavně to sdělit a potom to řešit. Tato bolest totiž nereaguje na běžná analgetika. Tento druh bolesti vyžaduje léčbu v podstatě antiepileptiky, protože to je to, co ten nerv uklidní. A
Druhou linií té léčby jsou některé léky ze skupiny antidepresiv. Tady bych chtěla upozornit na to, že vám to ten lékař nenasazuje proto, že by si myslel, že jste v tuhle chvíli cvok, v uvozovkách, depresivní a proto si furt na něco stěžujete. To je opravdu schválená léčba neuropatické bolesti. Jo? Takže neodmítejte, když nezabere ta linie těch léků první z těch skupiny antiepileptik, ty léky ze skupiny antidepresiv, protože vy je nedostáváte v danou chvíli, protože by si váš neurolog myslel, že jste těžce depresivní a nezvládáte to, ale proto, že to je normálně lege artis léčba neuropatické bolesti. No a když všechno selže, pár let zpátky jsem tady přednášela o kanabinoidech, o marihuaně pro léčebné účely. Tu používáme stále a já bych tady jenom maličko zmínila, co se za tu dobu pozměnilo. Víme, že tam tak jakoby řešíme ty tři základní složky. V poslední době se hodně klade důraz naopak na ten kanabidiol, na to CBD. Ten lék nebo marihuanu nebo léčebné konopí marihuanu, moc to je takový spíš trošku hanlivý, může předepsat lék, který na to má oprávnění. To oprávnění nemůže získat každý neurolog. To získá neurolog teprve, který opravdu složí atestaci z neurologie a který je tudíž považován neurologickou společností, ale i vlastně tím SAKLem, což je ta státní agentura pro konopí pro léčebné účely, za erudovaného specialistu. Když ten lékař o to požádá, tak opravdu ta agentura se zeptá, je to ten, kdo by mohl, společnost to potvrdí a pak tedy může předepisovat konopí, které odpovídá tomu, jaké kritéria nebo v jakých indikacích to může předepsat neurolog. Může to předepsat právě na tu chronickou nestišitelnou bolest. Je zajímavý, že může předepsat neurolog i na nemoc degenerativní, to znamená, šlo by to předepsat i třeba na nemoc vertebropata, jo? Stárnutí zad, stárnutí obratlů. Patří tam i systémová onemocnění pojiva, to je třeba reumatoidní artritída, systémový lupus. Pak je tam ta spasticita, kdy je tam vysloveně i vyjmenovaná spasticita a bolest u pacientů s roztroušenou sklerózou. No a pak jsou tam jevy, které tolik u roztroušené sklerózy nevidíme, ale které samozřejmě se mohou objevit u jiných neurologických diagnóz, například u Parkinsonovy choroby, ten třes. To konopí má různé složení, různé zastoupení toho THC a CBD. Ty ostatní složky v tuhle chvíli nejsou kontrolovány. To bohužel není úplně dobře, protože samozřejmě změna v některé z těch pomocných dalších složek, a těch je tam opravdu víc než 200, může měnit ten mechanismus toho účinku. Od 1.1., to znamená od ledna loňského roku, hradí pojišťovna 90% ceny toho léčebného konopí do 30 gramů za měsíc na osobu. To znamená, že ten pacient doplácí velmi malé jaksi množství peněz, dostane se do několika set korun, 100, 200 nejvyš. A já jsem, když jsem to předepsala poprvé pacientovi, který předtím, jak si hradil sám, tak mi volal a říkal, paní primařko, 16,50 za gram. To bylo úplně neuvěřitelný, pač normálně to je přes 200 samozřejmě. Takže ten byl úplně u vytržení z toho, jak krásně a levně se dostal ke konopí. Mimochodem, to je pacient, u kterého jsem nakonec musela požádat o zvýšení té dávky. Není to pacient s roztroušenou sklerózou, je to pacient, který utrpěl měl míšní nádor a po operaci míšní má opravdu velmi těžkou spasticitu, která, když ho to chytí, tak ho v podstatě jak štajf nervná jako prkno. A on kvůli tomu třeba spadne z vozíku. Jo, takže až tak těžká spasticita to je. A pojišťovna mu opravdu proplácí tu kompletní dávku těch 180 gramů. Takže to je k tomu konopí. My u pacientů s RSkou opravdu nejraději používáme ten vyšší poměr CBD, méně THC. U těch silnějších, kde je víc THC, to používají spíš algeziologové a onkologové. No a
takovou jako ideální rychlou pomocí je ta vaporizace, takové může vypadat vaporizér do kabelky, s tím, že rozhodně nechceme, aby to naši pacienti kouřili, protože to naopak ten stav může zhoršit. Ta má nástup účinku opravdu do několika minut, ale také to rychleji odeznívá. Zatímco, když to necháme zpracovat do kapslí, kde to musí projít autoklávem, ošetřením vlastně teplem, tak pak ty kapsle buď může pacient polikat, anebo si je někdy ještě do něčeho přimíchat, ale ty kapsle už jsou projitý teplem, takže ty se nedají, že by si je třeba pak náhodou rozhodl a vysypal třeba do toho vaporizéru. Vždycky je třeba najít optimální druh konopí pro daného pacienta. Opravdu něco, co vyhovuje jednomu, nemusí vyhovat druhému, protože tak, jak jsem mluvila o tom, že sledujeme THC-CBD poměr, je tam spousta dalších látek, které vlastně tu efektivitu pozmění, takhle vypadá potom ta kapslička. Když se dostanu k dalším symptomatickým lékům, měla bych určitě zmínit fampridin, což jsou tabletky, které by se měly užívat dvakrát denně, blokují vlastně přenos draslíkových kanálů a zlepší rychlost přenosu informace nervovým vláknem, což se opravdu projeví tím, že pacient zrychlí svou chůzi. U únavy tam vidíte, jak je to takovej, řekla bych, přehnaně popsaný slide, protože my na tu únavu nic moc pořádně nemáme. Takže zkoušíme kde co. Samozřejmě příčina může být primární z té RSky, ale může to být i druhotná. A po těch druhotných příčinách my zcela jistě musíme pátrat, protože to je to, co umíme ovlivnit nejlíp. Když někdo má sníženou funkci štítné žlázy, dodají se hormony štítné žlázy a bude to fungovat. Když má někdo chudokrevnost, zjistíme, že má třeba málo železa, doplníme železo a ejhle pacientovi je lépe. Obecně se samozřejmě doporučuje pravidelný režim, dodržovat spánkový režim, vyřešit všechny ty složky, co tam patří a samozřejmě udělat optimální poměr ve všem. Určitě byste si mysleli, že jsem tady nebyla, kdybych nezmínila vitamin D. I hladina vitamínu D, dostatečná hladina vitamínu D, aby toho nebylo málo, tak může ovlivnit únavu. No a pak se zmiňují ještě chladící techniky, ale to je opravdu, když je ten pacient v horku a ochladí se, tak se mu pak lépe chodí. Nicméně není to něco, co by vydrželo dlouhodobě. Depresi je zase třeba komunikovat, necítím se dobře a nebát se, když na to přijde, zase nechat si předepsat preparát, který je k tomu jaksi vhodný. Protože znova, když máte problém, nedokážete ho vyřešit s psychoterapeutem, kam bych šla určitě první, tak je to něco hlubšího, může to souviset se samotnou nemocí jako takovou, není to nějaká situačně vázaná záležitost a tam opravdu je třeba zasáhnout i terapeuticky. Takže já doufám, že jsem vás za tu hodinu příliš neunavila, že nikdo z vás neusnul, aspoň jsem tady nezaregistrovala nikoho klimbajícího. Vždycky je třeba komunikovat s lékařem, komunikovat i s lidmi kolem, se svým fyzioterapeutem, mít určitě psychoterapeuta, se kterým si můžete, pokud to potřebujete, probrat, co jest potřeba. A vždycky se dá najít optimální lék pro daného pacienta, jenom je třeba někdy více hledat. Rozhodně si nenechte vnutit něco, co je vám bytostně, že s tím nesouhlasíte, protože my víme, že když někomu něco bychom vnutili, tak to stejně nebude užívat. Měla jsem pacientku, která prostě měla nechuť k aplikaci injekcí. Dohodli jsme se, že přece jenom do nich půjde, protože v danou chvíli to vypadalo jako nejlepší varianta vzhledem k plánování gravidity. Pak přinesla přístroj, ze kterého jsem zjistila, že to v podstatě aplikuje jako noty na buben, zaplať pánbu za něj. A dohodli jsme se prostě na změně terapie. Naštěstí tam
vozovkách naštěstí tedy byla možnost udělat eskalaci léčby a najednou je ta pacientka spokojená, šla do toho pulzního podávání tabletek, který si spolikala a teď už čeká miminko. Takže nakonec, konec dobrý, všechno dobré a je jenom důležité vždycky být připraven na to něco udělat. Toto není změna, já mám absťák po Římu, byla jsem tam naposledy v listopadu 2019 a tak když můžu, tak si aspoň prohlížím fotky z Říma, kde se naštěstí, tak jako tady se nám mění spousta věcí, pořád ta kolonáda nemění. Děkuji vám za pozornost. Dámy a pánové, nyní nastává prostor pro vaše otázky. Dojdu k vám s mikrofonem a prosím otázky do mikrofonu. Prosím. Dobrý den, když beru CBD kapky, ovlivňuje to pozornost, můžu řídit? CBD kapky jako takové, pokud nebudou v roztoku alkoholu, určitě nebudou ovlivňovat pozornost, ale pozor, někdy tam bývá ten alkohol. Další dotaz? Bylo vyčerpávající. Vyčerpávající přednáška paní primářky Bachové. Já jí tímto děkuji.